Ahoj, J.R. Jsi na telefonu? Ne úplně. Sereno, zbav se ho, ať je to kdokoliv, a pojď za mnou. Takhle jsi to představoval. Cash and carry. Jo, přesně tak. Sereno, tak jdeš nebo mám odejít? Ale tebe jsem tady nečekala. Překvapení je kořením života. Tak pojď. Hele, nemůžeš sem jen tak přijít a čekat, že s tebou půjdu do postele. Musíš chápat, že tady nejsem jenom pro tvoji potřebu, víš? Mám svá práva. Poslouchej, J.R. Na ničem jsme se dohodli. Já s tebou půjdu do postele, až se rozvedeš se Suelin a vezmeš si mě. Je z ní beznadějný alkoholik. Tak řekni, že to vyřešíš. Není důvod, proč by si nedodržel svůj slib. Potřebuješ ženu, která tě chápe tak jako já. Která s tebou sdílí víc než jenom postel. J.R., ty mě vůbec neposloucháš. Přesně tak. Myslím to vážně. Já s tebou nepůjdu do postele, dokud se nevezmeme. J.R. Drž hubu.